Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího videa. Když přijde řeč na hubnutí, nebo můžeme říct i spalování podkožního tuku, tak už jste určitě slyšeli spoustu zajímavých různých postupů, jak tohodle cíle dosáhnout úplně co nejlíp. Každý z vás má nějakou určitě velmi dobrou fintu, díky který umí jednoduše stáhnout nějaký ty tuky z okolí břicha nebo boků, prostě z těch oblastí, kde všichni nepotřebujeme mít ty zásoby tuku a nejsou nám úplně nejpříjemnější. Chceme se prostě cítit díky tomu v lepší formě. Chtěl bych slyšet po tobě nebo po vás všech nějakou vaši, tvoj nejlepší fintu na hubnutí, kterou máš. Napiši prosím dolů do komentářů, ať se z toho všichni poučíme, třeba ji trošku pobavíme, anebo ať jsme překvapení a stojí to za zamyšlení. Pojďme si vzájemně všichni pomoci. Já bych začal takovým příběhem, který mě vždycky teďka utkví v paměti, nevím proč, ale můj brácha vždycky dělá borce hroznýho a přijde s tím, že přestal chvilku jít schlastat pívečko po večerech a hnedka ty kila padají dolů. Takže vždycky vystřelí třeba na 90-95 kg, začne se cítit blbě, přestane chlastat pívečko 10 kg dole a zase je úplně v klídečku. Někomu občas stačí opravdu podobná drobnost. Spousta nápojů v dnešní době je slazená, ať už je to alkohol nebo různý šťávy a podobné dobrutky, který nám samozřejmě velmi chutnají. Proč bychom pili vodu, že jo? Jenže obsahují spoustu kalorií v sacharidech, které jsou jednoduše vstřebatelné. Lehce se uloží do tukových zásob přesně na ty místa, kde nechceme, aby byly uložený a bohužel nás ani nijak extra nezasytí. To znamená, automaticky tak nějak roste příjem kalorií, což je hlavní důvod toho, proč máme tukové zásoby na těle. Takže jo, spoustě lidí stačí opravdu takhle trapná a jednoduchá finta a můžou být ve formě. Spousta lidí přijde s tím, že se do toho opře zase na plný pecky a začne pořádně sportovat, jak byli zvyklí, ale teďka to třeba poslední dobou trošičku kvůli čemukoliv flákali, protože byla třeba zima nebo museli pracovat na baráku nebo bylo hodně práce, cokoliv podobného. Venku je hezky, takže je čas zase nasadit bodky, vyběhnout ven a pořádně třeba nafouknout duše u kola a vyrazit zase pravidelně na pěkný a krásný projížďky. No a hnedka je forma zase o kus lepší a tuky hořej v ohni pekelným. Nebo se prostě jednoduše po zimě probudí spousta lidí s tím, že se blíží léto, je potřeba zase na bříšku, aby zmizel poctivě přes zimu vybudovaný one pack, na kterým se pracovalo přes Vánoce a na nový rok. No a je potřeba zase ukázat všem svým kamarádům a kamarádkám ten vytuněný six pack. Ať je vaše motivace jakákoliv, je velmi důležitá, aby se něco změnilo. Každý z nás bude muset udělat teda malinko něco jiného pro to zlepšení formy. Někdy to bohužel nepřijde úplně zadarmo. Někomu to půjde líp, někomu to půjde hůř, ale je důležitý, aby jsme opravdu zvedli zadky, začali sportovat a je určitě velmi vhodný do toho začít i cvičit, aby naše svaly pořádně rozjeli metabolismus a měli jsme nějaký ten základ pod tím veškerým tukem, který nakonec budeme chtít ukázat všem těm svým kámošům a kámoškám, až ho seřežeme z našeho těla pryč vlastně pod tou vrstvou tuku, kterou tam nechceme. Aby všechno tohle fungovalo, potřebujeme se dobře cítit, chceme mít dostatek energie na výkony, chceme být zdraví, když se chceme teda už vlastně jako cítit dobře, chceme lítat venku, chceme cvičit jako blázni a nechcete hlavně tyhle věci dělat zbytečně, ztrácet čas a riskovat, že se například i přes všechnu tuhle snahu nikam nepohnete. Protože tohle je bohužel právě často věc, kterou slyším taky. Kolikrát už jsem ji slyšel? Kolikrát jsem slyšel ten příklad takovej, že někdo už dokonce 2-3 týdny zvedl zadek a z nuly začal třeba 5x týdně běhat. A přitom se vůbec nic za tu dobu nezměnilo. Kila úplně beze změny, všechno je stále stejný. Protože vždycky, když se podobně něco stane a vy nejste ten šťastlivec, který mu to jde jakoby samo, tak vaše podvědomí řekne, no tak jsme makali, trošku jsme se snažili, běž se trošku víc dojíst, protože se hnedka hormony a tělo začnou vydávat signály, které vám zvýší hlad a vy všechnu tu vydanou energii tím sportem jste potom prostě jednoduše dožrali, jakýmkoliv způsobem, ať zdravým nebo nezdravým, kalorie zůstaly na nule, i když byl větší výdej, protože byl pak větší příjem, zůstali jsme na nule. Aniž by tomu nějak rozuměl ten brácha, tak vlastně udělal velmi dobře, že si tady nechal sacharidy z piva a ze sladkých věcí někde pryč, protože ty opravdu v našem jídelníčku nepotřebujeme. Potřebujeme opravdu dodržovat i jídlo společně s veškerou aktivitou, aby jsme měli věci na 100% pod kontrolou, pokud nejsme ty šťastlivci. Takže sacharidy jednoduché z cukru, z pití jsou opravdu zbytečná energie, která nás nijak nezasytí, nedá tělu vůbec nic. Abychom zůstali sytí a nedělali nějaký chyby, je velmi důležitý, abychom zvedli bílkoviny, které nám zlepší regeneraci, podpoří svalovou hmotu, budou regulovat jak hormony, tak budou i ovlivňovat například tu úroveň
efekt hladu a spokojenosti. Když jsme spokojení, nemáme hlad, nemáme nucení, nejsme prostě, nemáme chutě začít hnedka žrát nějaký blbiny a záchvatově se přejídat a celý vlastně to snažení si zkazit. No a teď to hlavní, co jsem vám chtěl vlastně hlavně v dnešním videu říci, a to je volba sacharidů, protože je to velmi důležitá součást našeho jídelníčku. Naše tělo sacharidy nutně nepotřebuje. Dá se říct, že je můžeme úplně v klidu vyškrtnout a všechno stavět na dobrých bílkovinách a zdravých tucích. A bude to velmi zdravá a velmi účinná dieta pro naprostou spoustu lidí. Zároveň by mohlo teďka tady vlastně to dnešní video skončit a nazdar bazar. Věřím, že existuje ale spousta lidí, kteří se nechtějí jen tak vzdát příloh, pečiva, ovoce. Přijde mi to docela radikální a i když by to bylo super účinný, pro cukrovkáře dokonalý a pro spoustu lidí opravdu fakt boží, tak nemusíme bejt tak přísný. A není to opravdu nutný. Jenom je potřeba dbát na správné množství a volit raději ty lepší zdroje sacharidů, nežli ty horší. Takže jdeme na to. Ovoce. Velmi často diskutovaná věc. Ovoce není určitě věc, který se musíme vzdávat. Přináší sebou spoustu vlákniny, vitamínů a minerálů. Umí dobře celkem zasytit bez velkého výkyvu cukru v krvi, což je velmi důležitý, protože spousta lidí se lekne ovoce, protože má opravdu jednoduché sacharidy, jenže právě díky té vláknině a malému množství sacharidu na tak velkou porci, ten výkyv cukru není tak velký a to znamená, že to není špatné. Je to naopak pro nás celkem dobré v rozumném množství. Nejenže je ovoce velmi dobře chutné, má i sladkou chuť, která potom vlastně celkem v jídelníčku může chybět, když se právě vzdáme všech těch zbytečných sladkých bumbáníček, dortíčků a podobných dobrůtek. Nejlépe bych volil věci, které mají co nejméně kalorií. To bývá například jahody, maliny, lesní ovoce, borůvky. Výborný druhy ovoce plný antioxidantů, vitaminů, minerálů, vlákniny. Potom třeba například i pomeranče, grepy. Už mají trošku víc sacharidů, můžou ale například zlepšovat i metabolismus a trávení. Pozor například mimochodem u grepu, ten by se neměl brát s nějakýma různýma lékama, protože obsahuje látku, která může brzdit vstřebání těchto léků a není to tím pádem úplně dobrý. Existují například samozřejmě i hrušky, jablka. Chutnají dobře, obsahují spoustu vlákniny a potom třeba například takový klasický banán, na který jsme všichni zvyklí, to už je věc, která má na ovoce celkem hodně kalorií a je to druh ovoce, se kterým bych teda trošičku víc šetřil v rámci množství, ale zase se výborně hodí do kaší díky své konzistenci, já osobně ho miluju, okolo cvičení je výborný, takže rozumně, ale úplně v pohodě. Velmi kaloricky a zdravotně vhodné sacharidy jsou sacharidy ze zeleniny, protože je jich tam naprostý minimum na objem toho všeho ostatního, to jak nás to vlastně teďka zasytí. Je tam toho ještě méně nežli v ovoci. Zelenina je právě věc, které se rozhodně bát nemusíme a díky ní hlavně společně s tím ovocem bude náš jídelníček zdravý a plný vitaminů a minerálů. Budeme ovlivňovat střevní mikrobiom, pokud nebudeme zapomínat na kysané věci, zasytí zelenina, naplní břicho, ozdobí talíř a dá se použít úplně všema způsobama. Díky tomu prostě je tam variabilita, jídelníček je dlouhodobě udržitelný a je to super. Ovoce, zelenina opravdu může doplnit všechny potřebné vitamíny, minerály a další věci v rámci zdraví okolo toho, aby nemusela být úplně až tak zdravá třeba i ta příloha. Je tam opravdu ten obsah těchto věcí absolutně dostatečný. Ale i ty přílohy jsou vhodné volit co nejlépe. Přílohy k těm vlastně zdravějším bude obecně platit takové pravidlo, že čím více vlákniny obsahují, tím pravděpodobně lepší do diety pro nás budou, protože dokážou přinést více zdravotních benefitů, dokážou více zasytit a mělo by zároveň všechny tyhle sacharidy z nich hýbat malinko méně s cukrem v krvi. Velmi levný a velmi oblíbený zdroj jsou ovesné vločky. 100% jste to slyšeli, vždycky vzpomínám, jak jsem v jednom svých prvních videí před asi 88 lety na YouTube, když ještě bohové byli mladí, ukazoval, jak ve svém pokojíčku mixuju vločky a rozsypávám to, vysávám to normálně na koberci. Kdo z vás tohle video zná? S těmi prostě nikdy neuděláte chybu. Kaše do polévky, dá se z nich i péct, opravdu vločky se dají použít fakt všude. Brambory jsou vlastně zelenina, ale nechal jsem je do této kategorie příloh, zároveň prostě obsahují sacharidy, malinko menší množství, ale obsahují i spoustu draslíku, hořčíku, vlákniny a dalších vitaminů, minerálů. Může jich být na talíři obrovská kupa, přitom kalorie budou extrémně nízko. I tak, nebo ne extrémně, ale budou nízko. Pokud byste rádi sladkou variantu, batáty jsou na tom velmi podobně jako brambory. Potom existuje samozřejmě například i pohanka.
kupa vlákniny. Nebo například quinoa je velmi zajímavý zdroj sacharidů nadupaný vlákninou, vitamíny, minerály. Sacharidům z luštěnin bych se osobně trošku vyhýbal, moc jim nefandím, protože bývají velmi náročné na trávení, když už budeme baštit spoustu vlákniny z ostatních zdrojů, a takže bych je spíše zařadil velmi, velmi obezřetně, i když samozřejmě patří mezi ty zdravé. Další na řadě, celozrnné výrobky, které obsahují spoustu vláknin, ať už je to nějaký chleba, například kváskovej či další, celozrnné toastové chlebíky, tortily, všechny tyhle věci jsou v pořádku a nezemřeme po nich. Neuděláme žádnou obrovskou chybu. I když to není úplně topka, protože jsou tam přidané věci, a většinou bývá nejlepší mít řádek složení nebo výčet složení co nejmenší pro naše tělo, ale pokud tam prostě nebude extra nějaký cukr, 15 dalších šílených ingrediencí, tak v rozumné míře můžeme jíst i tyhle věci úplně v pohodě. S každou další větou, kterou přidávám, mým každým dalším příkladem ořezáváme a snižujeme kvalitu a vlákninu směrem dolů. Společně s tím i vitamíny a minerály a zrychluje se tím pádem i vstřebatelnost. Snižuje se zasycení a přestávají to být tak zdravé sacharidy. Sem už tedy budou patřit bílé věci, jako například klasická rýže, špaldová, kukuřičná, semolinová mouka a jakékoliv výrobky z tohohle. Nebo například i klasické těstoviny, klasické bílé pečivo. Nejsou to smrtelné věci. Jsou dobře vstřebatelné a i tento zdroj kalorií má ve jídelníčku své místo. Ale pokud chceme ze sacharidů vytěžit maximum a zároveň i šetřit ty kalorie, využít další benefity, tak by měly být spod až víceméně na spodku naší pyramidy z věcí, ze kterých se ten náš jídelníček skládá. Tyhle věci jsou potom spíše třeba vhodné do nabírací fáze, kdy jsme až moc plný, potřebujeme opravdu do sebe dostat ty kalorie, máme třeba problém nabrat. Ale většinou právě pro spoustu lidí tohle není ten problém. Omlouvám se všem, kteří mají rádi cukr. Všechny možné sladkosti. Dobroučky výrobky z nich. Určitě mezi ně i patříme. Takže mi to trhá srdce, když vám řeknu, že džemy, marmelády, čokoládky, dortičky, sušenky, tyčinky, bonbonky, zmrzlinky a cokoliv dalšího podobného fakt dobrýho. Nebo například i sladký pití, alkohol, jakýkoliv. Většinou i gainery, nebo jakýkoliv možný různý šťávy, různý nálevy. Tyhle věci by v našem jídelníčku, pokud možno, neměly dělat vůbec nic. Bohužel omlouvám se i všem včeličkám, ale i med není žádná úplně extra potravina. Skládá se z fruktózy, glukózy, čili jednoduchých cukrů a obsah vitaminů, minerálů je opravdu minimální. Samozřejmě než cukr, med je určitě lepší, ale není na něm opravdu nic extra. Jo? Do nabírací kaše, do nabíracích jídel nebo do nabírací fáze v minimálním množství ho používám a opravdu z rychlých těchto všech sacharidů u mě ho zařazuju jako jediný v naprosto minimálním množství, to znamená je úplně na spodku celé této pyramidy. Bohužel mrzí mě to, ale ani medíček není úplně žádná topka. Volba sacharidů je velmi důležitá. Nemusíme se jí vzdávat, jenom bychom měli k tomu přistupovat rozumným tímto stylem, vědět, jaké benefity chceme, jaké požadujeme a najít v tom optimální balanc, aby nám to sedlo. Mohli jsme podávat dobrý výkony, cítili jsme se zdraví, jídelníček pro nás byl udržitelný a potom jsme to vydrželi dostatečně dlouhou dobu, abychom byli v deficitu, dělali, co nás baví a potom ty tuky z těch boků a jakýchkoliv dalších problémových míst nakonec odpadají. Tímto přístupem přistupuju k práci s jídelníčkou u svých klientů, u sebe samotného a je to podle mě takový zlatý, jednoduchý, střední, nepřehnaný přístup, který by měl fungovat naprosto téměř všem lidem. Dejte mě vědět vaše finty, jak volíte sacharidy pro optimální, maximální účinnost vaší diety či nabírací fáze a dělejte, co vás baví. Makejte like a superhuman. Pokud byste chtěli poradit s jídelníkem, tréninkem, makat na tom společně se mnou, nestrácet čas, nevyhazovat peníze za blbosti, aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady vždycky pro všechny a udělám maximum pro to, abych vás dokázal posunout dopředu. Dělejte, co vás baví a ať to lítá.